šel mě mráz po celých zádech. Děs, až se mi vorosilo z toho čelo, protože mám 3letou holčičku. Moje až brečet se mi chtělo. Hrůzná podívaná se odehrála v 10metrové výšce ve 3. patře tohoto panelového domu. Chodilo takhle po tom parapetu, jako tam zpátky, pak si takhle v rohu sedlo na bobeček. Sami se teď podívejte, na jak úzkém prostoru se dítě po dobu několika minut pohybovalo. Kdyby došlo k tomu pádu dítěte, pokud by nezemřelo, určitě by došlo k velmi závažnému traumatu. Sousedka od naproti se s dítětem pokoušela mluvit. A já říkám, běž dolů. A všechny čekali, či spadne, a ne, abo nespadne. V tu chvíli šli kolem učitelky a jeden z tatínků z besídky v blízké mateřské škole. Rozdělili se. Šla jsem zvonit na zvonky, aby někdo prostě těm rodičům řekl, že si to dítě mají tam vyzvednout. Ostatní se seřadili pod oknem a s napřaženýma rukama byli připraveni dítě zachytit. Volat policii nebyl čas. Učitelky takhle stály a drželi ruce, aby nespadla na beton. Může to skončit závažným poraněním obou dvou. Záchrana se nakonec objevuje v okně. Matka na dítě volá a pak s ním mizí spolu v bytě. Teprve teď si mohou všichni oddechnout. Jak dlouho to trvalo? Asi chvilku, 20 minut. Fakt 20 minut? 20 minut chodila, no. Jsem ráda, že to dopadlo takhle, no. Nevím, co bychom dělali, kdyby spadlo teda. Ženu se už pokusila kontaktovat i policie, bohužel bezúspěšně. Haló, policie. Žena, cizinka z Mongolska, je evidentně doma, ale neotevírá. Do stráže přijela za prací. Podle sousedů nechává dítě často doma samotné. Protože nikdo se tam neozývá, jenom to dítě brečí. Aha. A jako třeba přes den, jo? Nebo... Přes den i v noci. Po jejím vyslechnutí hodnotíme, zda ve věci zahájíme úkony trestního řízení pro nedbalostní přečin. Ze stráže pod Ralskem Ivan Berka, Televize Nova. A ve stráži pod Ralskem je připravený kolega Ivan Berka. Ivane, ty jsi na místě události a navíc ve stejné výšce, v jaké se batole pohybovalo. Jaký je to pocit? Dobrý večer, tak mohu říci, že jsem v tuhle chvíli skutečně ve 3. patře nějakých 10 metrech a mohu říci, že i když jsem v tuhle chvíli jištěný, tak ten pohled pode mě dolů mi dvakrát příjemný moc není. Ten případný pád batolete my jsme dnes propočítávali z matematiky Technické univerzity v Liberci, můžeme si to teďko ilustrovat. Viděli jste sami, ten pád by trval zhruba nějakých 1,4 sekundy. Při dopadu by to dítě dosáhlo zhruba 50kilometrové rychlosti, čili to mimino, které se tu pohybovalo, bylo opravdu na tenké hranici mezi životem a smrtí. Ivane, co bude s dítětem dál? Tak co bude dál? Ten případ se bude teď odehrávat v několika rovinách. Policisty především zajímá, co žena za těmito okny dělala. Případ také bude řešit odbor péče o dítě v České Lípi a policisty také zajímá i autor videa, který ho umístil na internet. Zejména zajímá to, jestli právě v té chvíli třeba nevolal o pomoc, anebo jenom celou tu akci tiše zaznamenával.